Tak dobré odpoledne, církev bratrská. Já mám dneska vedení, moc vám to sluší. Prý nemůžu říkat vtipy, protože mám být seriózní. Takže jsem Jajnek a vítejte na bohoslužbě 4.4. Bůh na dosah ruky a nebo každodenní boží přítomnosti. Doufám, že jste tady přišli kvůli tomu, jestli ne, tak tady zůstaňte. Protože jsou tady a tady, ale ideálně tady zůstaňte. Na začátek přečtu text Jan 3.16. Neboť Bůh tak miloval svět, že dal svého jednorozeného syna, aby každý, kdo v něj věří, nezahynul, ale měl věčný život. Tak, Pane Bože, děkuji ti za tohle společenství, které tady máme, za ty lidi kolem nás, se kterými můžeme tvořit to tvoje tělo. Tak prosím tě, buď tady dnes s námi a buď dnes i s těmi, co tady s námi být nemůžeme. Amen. Tak a teďka bude následovat blok chvál s tím, že děti po chválách hned půjdou do besídky tady s tetou Radkou.
Když otemní údolí
s tou Radkou, můžou tady odejít do besídky. Všechny děti. Milí přátelé, srdečně vás tady vítám. Naše odpolední bohoslužby se teď zaměřují na téma vlastně vedle křesťan a dnes se dotýkáme tématu Boží blízkosti. Takže Bůh na dosah ruky, to by jen šlo. Když se vrátil první sovětský kosmonaut z vesmíru, tak se ho ptali, jestli tam viděl Boha, jakože jako v nebi. A on jakože jako ne. No tak měli z toho radost, byli to komunisti, měli jiné mesiáše. Já bych tak daleko nehledal. My jsme si dovolili dát na plakát výjev ze Sixtínské kaple, kde Michelangelo stvárnil Boha tomu Adamovi skutečně na dosah ruky. Tedy takhle blízko. Já myslím, že to vystihlo docela dobře. Na té fresce máme dvě bytosti, které jsou si blízko na dotek a hledí tváří v tvář. Komunikují spolu. Mají spolu vztah. Není tedy potřeba letět někam do nebe. Stačí to, co stačí. Jak být s Bohem? Jak na to? Jak pěstovat hluboký, důvěrný vztah? Biblický příběh, který dnes společně otevřeme, je příběhem dvou zmatených, opuštěných, nešťastných kamarádů, kteří byli před pár dny svědky otřesné popravy jejich největšího přítele. Lukášovo evangelium 24. kapitola. Téhož dne se dva z učedníků vydali do vesnice jménem Emauzy, vzdálené od Jeruzaléma asi 3 hodiny cesty. A povídali si o všem, co se stalo. Zatímco si povídali a probírali to, sám Ježíš se přiblížil a připojil se k nim. Něco však bránilo jejich očím, aby ho poznali. Jenom abychom tomu rozuměli, to je zrovna ta neděle, kdy Ježíš byl vzkříšen, ti učedníci to neví. Nebo tu informaci dostali, ale ne tomu uvěří. A tak míří pryč. Malá odbočka. Jednou jsem narazil na jednom kostele takový malý nápis tam byl. Zachovejte ticho, zde je dům Boží. Jsem říkal, tak tady se můžu setkat s Bohem. Tak jsem vzal zakliku a bylo zavřeno. Tak se dívám na nástěnku, nedělní bohoslužba 10:30. Co budu dělat? To je skoro za týden. Bože, jo. Pak mi to začalo vrtat hlavu. Týden má 168 hodin. Pokud jdu v neděli do kostela, dám Bohu tak třeba 2 hodiny. Zůstává 166. Takže by byl Bůh víkendový táta, kterého na chvíli navštívím, pak se zabouchnou ty veliké dveře, zamknou se a já jsem zase sám. Příběh, který jsme začali číst o těch dvou kamarádech, se odehrává ne v chrámu, ne za zavřenými dveřmi, ale na cestě. Na cestě, která už vede pryč. Pryč od všech krutých, ale vlastně blízký. Oba ti kamarádi jsou velmi smutní a vlastně neutěkli. A zatímco si tedy povídali a smutně šli, sám Ježíš se přiblížil a připojil se k nim. To první, co si potřebujeme říct, je naděje, že
Bůh není zavřený v žádných chrámech za těžkými dveřmi. Totiž Bůh je s námi na našich cestách. V chrámech je určitě taky, ale věřím, že je tady dnes s námi. Ale je tady jen proto, že jsme tady ty nebo já. Něco však bránilo jejich očím, aby ho poznali. Čteme v tom příběhu. Máme tady paradox. Bůh je blízko, takhle blízko. Fyzicky vedle nich, mluví k nim, ale oni ho nepoznávají. Nevnímají. Říkal jsem si, že to je jako mít na rande, kde ten druhý kouká celou dobu do mobilu. Nevím, jestli jste to někde zažili. Je tam tělem, ale není tam duchem. On je s nimi, ale oni s ním nejsou. Co je to něco, co brání jejich očí? Ježíš se jí zeptal, o čem si to cestou povídáte, že jste tak smutní. Jeden z nich jménem Kleofáš mu odpověděl, ty jsi snad jediný návštěvník Jeruzaléma, který neví o tom, co se tam v těchto dnech stalo. O čem? Zeptal se jich. No o Ježíši Nazareckém, odvětili. Byl to prorok mocný ve skutcích i slovech, před Bohem i především lidem. A vrchní kněží a naši vůdcové ho vydali, aby byl odsouzen k smrti a nechali ho ukřižovat. My jsme ale doufali, že to je on, kdo má vykoupit, zachránit Izrael. Navíc je to už 3. den, co se to všechno stalo. Něco jim brání. Učedníci jsou plní bolesti a zla, které viděli na Velký pátek ukřižování. Jsou zranění, zklamaní, možná se cítí podvedení nebo se bojí. Všechny tyhle emoce jim proudí, ale jsou nesmírně silné. Kdo si pověděl, že jsme ale zodpovědní za své emoce. Přiznám se, že s tím jsem se hodně bral. Jak je to myšleno? To totiž ne, že si můžeme úplně vybrat, jak se budeme cítit. Když nám někdo zemře, někdo blízký, tak si neumíme vybrat to, že se budeme cítit snadno a lehce a veselé. Tak co je naše zodpovědnost? No vybrat si, jak budeme na ty naše emoce reagovat. No a co udělali ti naši kamarádi? Oni vzali nohy na rame. Vlastně opustili, ano, ten krvelačný Jeruzalém, ale také ten zbytek učení. Prostě šli, končíme a odcházíme. A jdou do Emaus. Zřejmě domů, do bezpečí. Každopádně pryč od nepřátelů přátel. Pryč od téhle životní epizody, která se jim jevila jako omyl. Myslím si, že se tím úplně minuli. Minout cíl. Slovo, které v Bibli použito pro hřích, znamená minout cíl. Hřích tedy znamená minout se s Bohem nebo s člověkem. Hřích likviduje vztahy a blízkost a lásky a naděje a všechno to, pro co stojí za to život. A naši kamarádi jsou mimo. Jdou si po svém a míří opačným směrem. Jsem si tady vlastně poprvé uvědomil, že mi to připomíná ten biblický příběh o marnotratném synu, který odchází od svého otce pryč, tam někam končí těch prasat. Tak se přece vrací. No Bůh ví, kde nakonec skončili ti naši kamarádi. Bůh ví, kde nakonec skončíme. Ale nejsme na naší cestě sami. A to byla jejich naděje. A to je i naše naděje. Tehdy jim řekl, jak jste nechápaví, jak je vám zatěžko věřit všemu, co povídali proroci.
Co pak to všechno nemusel Mesiáš vytrpět, než vejde do své slávy? Tam zaujalo to slovíčko ne. Jak jste ne? Jakoby jejich základní nastavení bylo ne, odmítnutí. Proč? Já myslím, že oni měli svoji vlastní jasnou představu o Kristu. A ta rozhodně ale nebyla kompatibilní s tím, jaký Kristus skutečně byl. Často se setkávám s lidmi a povídáme si o různých věcech a také o Bohu. A často slyším, no, já to mám s tím Bohem takhle, někdo zase to má vlastně trošku jako jinak. Mám pocit, jako, že stojí 100 názorů, 100 představ o Bohu. A říkám si, co to je. Abych to přiblížil. Tak mám jednu takovou dlouholetou kamarádku, známe se tak asi tak 15 let. Jmenuje se Emma. Někdo ji znáte možná. No. Taková vysoká bruneta na podpacích. Někdo říká, že zase je taková jako menší, no, taková jakoby motorkářka. No. A někdo říká, že Emma vůbec neexistuje. No tak každý tu Emmu nějak máme, že? Ale co takhle se setkat s Emmou? Možná budeme překvapeni, možná budeme zklamáni, a já myslím, že určitě nadšení. Ale ani ona, ani Kristus tady nejsou proto, aby naplňovali jen naše vlastní představy, aby se jaksi vešli do toho, jak my si představujeme Boha. Nebo Emmu. Sám se přiznám, že moje představy o životě a o Bohu byly a musím přiznat, pořád jsou jiné. Asi jiné, než je Bůh sám. Já jsem si nepředstavoval, že ten život bude takhle náročný. Chtěl jsem si vměstnat Boha do své představy o tom, co by měl dělat, jaký by měl být. A v konečném důsledku je to od Boha jenom vzdálení. Ale když se zase vracím k němu samotnému, takovému, jaký je, tak začínám rozumět, že jeho skutečnost je nakonec mnohem lepší, než moje představy. Tak dejme pozor, abychom celý život nehledali vlastní představu o Bohu místo Boha samotného. On bude vždycky jiný a větší, než si představujeme. Vraťme se k té blízkosti. Jak tedy na to? Kristus se tím vším nenechal udalit a pokračuje s těmi dvěma trpělivě dál. A co dělá? Začal Mojžíšem a všemi proroky a vykládal, co o něm bylo napsáno ve všech písmech. Vykládá, vysvětluje. To světlo. Vnáší světlo do temnoty. A používá tu prastarou knihu, na které stojí naše civilizace. Tady to vypadá, že Bible je klíčový nástroj pro porozumění Boha. Stojí za to číst. Ale co takhle místo scrollování reelsek otevřít třeba jinou verzi Bible v mobilu. Jak je to zvláštní, že sociální sítě, ty, které by měly propojit, nás vedou do samoty. A samota do úzkosti. Bible vede do dobrých vztahů s Bohem i s lidmi. Dobré vztahy vedou k pokoji. Teď se všem dostáváme ke klíčovému momentu celého příběhu. Naše trojice pomalu vstupuje do Emaus a ti vás stále neví, s kým, že to jdou. Mnoho je vysvětleno, ta cesta trvá 3 hodiny. Dlouhá. A teď, pozor. Když došli k vesnici, do níž mířil, naznačil, že půjde dál. Co to jako znamená? Že jako Kristus chce jít dál.
Jako oni tam teda jdou někam domů a on říká teda, já budu asi dál. Že by jako opustil? Já myslím, že ne. Ale on je přivedl na jakousi křižovatku rozhodnutí. Teď už toho víš dost. Tak se člověče rozhodne. Mám jít dál, po dům dál, anebo mě pozvěš do svého života. A teprve pak mě doopravdy poznáš. Je to na tobě. Bůh se nevlamuje, je blízko, ale do našeho života vchází teprve na naše poznání. No a tak co oni na to? Oni ho však přemlouvali. Zůstaň s námi. Už se připozdívá, chýlí se už k večeru. Šel tedy dovnitř, že s nimi zůstane. Když byli za stolem, vzal chléb, požehnal, lámal a podával jim. V tom se jim otevřeli oči a poznali. Včera předevčírem jsme měli u nás doma naše přátelé, takové 2 návštěvy za sebou. Oni taky přinesli nějaké jídlo, bylo to dobré, blízké, vzácné. Mluvili jsme o malých i velkých věcech a byli jsme si blízko. Poznali jsme se zase o něco víc, v radosti i bolesti. Bylo to silné. A tak myslím, že je dobré pozvat do svého života člověka. Ale je klíčové pozvat do svého života Boha. Nic menšího než blízké setkání s ním v našem životě, na naší cestě. Fungovat nebude. A tak oni to udělali, pozvali ho dovnitř. A to jim úplně změnilo život. Ale on jim náhle zmizel. A tehdy jeden druhému řekl, co pak nám nehořelo srdce, když s námi na cestě mluvila a otvírala nám písma. I hned vstali a vrátili se do Jeruzaléma. Tam našli o něch 11 shromážděných s ostatními. Zatímco učeníci spolu o tom všem mluvili, stanul uprostřed nich Ježíš. Řekl, pokoj vám. Tak to je proměna života. Oni si uvědomují, jak jim hoří srdce. A zároveň je to vlastně obrací. Od jejich představ, od jejich zklamání a bolesti, od jejich hříchů, zkrátka od Emaus zpátky do Jeruzaléma. A to je úplné obrácení, otočení toho jejich života. Je zajímavé, že oni, jak byli, si to tak představují, 3 hodiny na cestě, přišli domů, tam něco pojedli, takže by si dáchli. Ne. Čteme o tom, že oni hned vyrazili na cestu zpátky do Jeruzaléma. Spěchali. Hned do toho nebezpečného města, kde se popravuje. Ale také tam, kde na ně čekají blízcí, ke kterým oni zase znovu patří. Konečně mají zase ten správný směr do správného cíle. Se konečně nemíjí svým cílem. Obnovuje se tady vztah s Bohem i s lidmi. A to je veliká naděje i pro nás. Když pozveme Krista do našeho života, něco se změní. Ano, mnohé představy o Bohu a o světě budeme muset opustit. Naše touhy se třeba vůbec nenaplní. Takhle to máme. Ale stojí za to všechno odložit a pozvat do svého života živého Boha, který je vždycky větší, než jakékoliv naše představy. Já bych to trochu shrnul závěrem. Těch 166 hodin vašeho týdne právě teď vlastně začíná. Za chvíli vyjdete z těch dveří a stanete se poutníky na své cestě. Tak co si vzít sebou?
to první z toho příběhu bylo, Bůh je s námi na naší cestě. Nehledejme ho někde na nebi. On už s námi na té cestě je. Otázka není, jestli s námi. Otázka je, jestli my jsme s ním. Druhá věc. Je docela možné, že něco nám brání, abychom s ním byli. Je to zlo, je to hřích. A taky možná falešné představy o něm. A jak vidíme, Kristus přišel, aby nám s tím vším pomohl. Dokonce, aby vzal na sebe naše viny. Pomohl odložit naše představy. A proměnil to ve skutečnost. Jak na to? Nebojte se ztrácet čas s písmem. Zkusme třeba takovou výzvu, až zítra sáhnete po mobilu, abyste sjeli další reelsy. Zastavte se. Otevřete na minutu Bibli. Ne protože se to musí, ale abyste jemu dali šanci. Zapálil vám srdce. A vysvětlit vám, co se to ve vašem životě vlastně děje. A nejdůležitější nakonec, pozvěte ho dál. Bůh je gentleman, nebude vám vykopávat dveře do bytu ani do svědomí. Čeká jenom na to prosté, Pane, zůstaň se mnou. Protože se mi v tom mém životě občas třeba stýmá. Tak jsme na konci. Projdeme se ještě do Sixtínské kaple. Michelangelo tam nechal mezi prstem Boha a Adama takovou malinkou mezeru. Jen pár minut. Bůh už udělal ten obrovský kus cesty z nebe k nám. A teď už zbývá jen ten kousek z naší strany. Já myslím, že stačí se rozhodnout. Že těch zbývajících 166 hodin týdne nechceme prožít sami, ale s ním. Tak pojďme se na chvíli stišit, každý sám sobě. A třeba v modlitbě. A jestli chcete, tak o tom pojďte říct. Bože, tak díky za to, že nám nabízíš tu ruku. Že stačí jenom natáhnout a chytit se tě. Ale někdy nám to nejde, někdy nechceme. Tak nám prosím pomáhej
překážky, které tam jsou mezi námi a tebou. Dej nám poznat tu cestu, po které chceš, abychom šli za tebou, abychom po ní šli pořád, nejenom v neděli, nejenom jednou za rok. Tak nás veď v tom a posiluj. Amen. Žehná nám, chrání nás a rozzáří nad námi svoji tvář. Je laskavý, zhlédl k nám a dal nám mír. Amen, amen, pokolení tvé rodině i tvým dětem a jejich dětem, než před tebou stále kráčí a tě drží a provází. On je všude, on je v tobě, on je blízko, je ti blízko. Když usínáš, i když sláváš, vyrazíš, když se vzdálíš, ve tvém smutku i v radosti, on je s tebou, on je s tebou, je tu s tebou, on je s tebou, žije s tebou, on je s tebou, je s tebou, je tu s tebou. Poprosím o promítnutí oznámení. Přesně za týden 1. února nás čeká skleněná bohoslužba v 7 hodin, to
naše alternativní bohoslužba, tam poezie a hudba a náš pan kazatel tam má slovo. Potom zase za měsíc bude další bohoslužba 4.4, 22. února. Je to tady ta naše zase něčem jiná, trošku víc hudební bohoslužba, tak vás tady rádi uvidíme. 6. března začíná víkendovka Idixe, což je víkend pro taťky s dětskama, co je hodně spolu. A potom ještě společný víkend na ledovci, takže náš společný sborový víkend, tam jste taky všichni zvaní. Jinak náš týdenní harmonogram zůstává stejný, stejný, takže pondělí, středa, čtvrtek od 4:30 skauty, v úterý od 4:30 kapela a ve středu od 7 mládež. A ještě tady máme takovou specialitu. Oslava narozenin 8.2. Tady těch všech lidí, co tady máme. Takže Jitky, Johna, Elišky a Davida. Bude to na Zelené faře, jste tam všichni zvaní. A když tak další oznámení, můžete načíst tady tenhle QR kód a přidat se do skupiny na WhatsAppu. A všechno vám to přijde aktuálně. A kdybyste se nechtěli přidat na WhatsApp, tak určitě běžte na naše webovky www.cpkralpolska.cz, kde to všechno taky uvidíte. Potom, kdybyste chtěli přispět, tak tady máme kasičku, budeme rádi za jakékoliv příspěvky na provoz i těchto služeb a vlastně celého našeho sboru. Je tam i QR kód. A v neposlední řadě po skončení neodcházejte. Máme tady fajn buchty a fajn kávu a fajn věci. Tak dojděte si popovídat na páru tady. Teď poprosím o požehnání. Prosím, postaňme do služebe. Hospodine Bože náš, děkujeme za vzácný čas tady dnes. A prosíme tě o tvé požehnání, tvoji přítomnost, prosíme s námi. Ať vám Hospodin žehná, chrání vás. Ať Hospodin nad vámi rozjasní svou tvář a je vám milostivý. Ať Hospodin obrátí k vám svou tvář a obdaří vás pokojem. Láska Boží, milost našeho Pána Ježíše